Saníčko, botaska, síťovka. Mnohdy kuriozní názvy pro věci každodenní potřeby. Jaké tašky jsme před listopadem 1989 nosili na nákupy, do práce a nebo do školy, uvidíte v dnešním retro. Muži nosili do práce kožené brašny, ženy zase ocenili velké kabelky. Ta žena do toho potřebovala uložit svoje věci, doklady, do práce věcí, a když se vracela, takže jsem tam něco nakoupila, tak do té tašky se muselo něco vejít. Na druhém stupni ve škole letěla koženková taška Botas. Bylo to mimochodem velice praktické, zavazadlo školní, protože se tam vyšel i velký atlas, mělo to vnitřní kapsy, takže se tam vyšla i dobrá masná svačina. Nakupovat se chodilo s vlastní taškou, nejlépe síťovkou, ale kdo měl tehdy igelitku, měl se čím chlubit. Když jsme občas vyjeli s divadlem, že jsme poměrně často jezdili s divadlem na západ, tak jako když jsme tam dostali igelitky, jakože se dostávali v každém krámě, tak jsme je pečlivě schovávali a já jsem je pak dovez domů mámě a tam měla strašnou radost. Nejdřív to byla síťka na vlasy a pak se z ní stala nákupní taška, síťovka, symbol socialismu. S čím jsme tehdy chodili nakupovat a proč byly igelitky tak vzácné, uvidíte v dnešním retro. Síťovka má více jak stoletou historii. Ta v podstatě vznikla někdy na počátku minulého století a zasadil se o to pan Vavřín Krčil. Ten z původních rybářských sítí a vlasových sítěk v podstatě přišel na ten vynález toho, že z toho bude dělat prostě průmyslovou nákupní tašku. Jeho podnik byl znárodněn a síťovky se teda vyráběly v národním podniku. Bylo to ve Žďáru nad Sázavou a tam ta výroba v podstatě běžela až do konce 70. let. V 50. letech, když se začaly vyrábět plastické hmoty a začaly se používat i v oděvnictví, tak se začaly vyrábět síťovky z tohoto materiálu, který byl velice pevný, odolný, dalo se do něho dát i docela těžký nákup. Variantou téhleté síťovky je tahletá síťovka, která byla vlastně zdobena korálky, ale ty korálky měly i takový praktický účel, protože se ta taška snadněji roztáhla a natvarovala na potřebný pecen chleba třeba. Spousta lidí si všechno doma vyráběla a jednou z těch věcí byly právě i síťovky, byly tam i umělohmotné takzvané kroužky, které na sebe navazovaly. Takže ta škála vlastně té nápaditosti byla na tom, co měl kdo doma v podstatě. Síťovka, zejména ta elastická, ta pružná, tak bych řekl, že nemá ve světě konkurenci a obdoby, protože ty vlastnosti toho, že můžete mít tu síťovku v kapse a pak do ní dáte opravdu velký nákup, to vám jiná taška neposkytne. Můžeme se vás prosím zeptat, jaké jste nosili tašky před rokem 1989? Síťovky. A chodím mi pro ryky pro máslo. A čekáte, že byly igelitky, že? Ne. Že mám říct, že jsme nosili igelitky, ale já ne. To byly takový, jak když sítěnky a ty se různě natahovalo, to si vzpomínám taky, takže no, určitě že ta malička no, a vždycky vytáhla byla obrovská no, veliká. No. A potom byly jak když ze šustákoviny a ta se složila a byla v takovém jako když v malinkaté kabelce a to se... No.
Možná jediným právě problémem je, že do té síťovky je vidět a v době socialismu prostě existovalo takové povědomí, že nechci, aby někdo viděl, co já jsem sehnal, protože jsem to sehnal pod pultem a tak dále. Tak jen pro zajímavost. Pražský dům potravin rozdává k nákupu docela pěkné reprodukce. A zdarma. Ale už třeba na fazolový salát si musíte kelímek koupit. Jinak vám kape z tašky jako téhle slečně. V 60. letech se potom začaly nosit tašky z těch látkové, které byly zase nylonové materiály, velice pevné, snadno se praly, mohly být buď dvě uši třeba takto řešené z umělé hmoty, anebo potom dál se vyvíjely s ozdobnými pruhy nebo bez pruhů, bužírky, zase zpevněná ucha, aby to vydrželo co nejvíce. Potom ze 70. let máme také tuhle tu nákupní tašku, která sice je již z úplně jiného materiálu, je celá plastiková, ale splňovala účel nákupní tašky a je na ně velice pěkný módní potisk kopretin, který byl pro 70. léta typický. V pozdější době to byly takové ty klasické tašky na vozíčkách, na kolečkách, kde to původně bylo vyráběno, spíš bych řekl, pro starší generaci nakupujících žen, kdy měly ty kolečka usnadnit vlastně ten nákup. No a myslím si, že úplně v podstatě smrtící pro síťovku jako takovou byl nástup igelitových tašek. Přednedávnem v jedné z jeho provozoven v Jílovém u Prahy zahájili výrobu těchto tašek již na druhém automatu od italské firmy Plastimac. Zvýšila se tím jejich výrobní kapacita polyetylénových tašek na zhruba 20 milionů kusů ročně. Podařilo se tím také rozšířit stávající sortiment na 4 velikosti. Igelitové tašky se začaly používat v 70. letech. Předtím tady byly již tedy látky firemní papírové, třeba u nás bych připomněla tašky s potiskem Domu módy, kde se nakupovaly výjimečné věci. No ale zase ze západní Evropy začaly postupovat tašky igelitové a vlastně bylo zajímavé jít s taškou, která měla nějaký zajímavý nápis nebo firmu, nebo třeba u nás nápis Tuzex nebo oděvní služba a podobně. Takže to spíš byla věc, která byla spíš módní, než aby úplně nahrazovala ty nákupní tašky. Teď se prosím vás podívejte. S oblibou nosí naše ženy po ulicích západní módní obaly. Je to opravdu krásná záležitost a estetický zážitek, ale podívejte se, tady vám předvádíme jeden z našich obalů a srovnávejte. Srovnání nedopadne pro nás moc příznivě, bohužel. Vlastnit igelitku svýho času byl obrovský hit a v podstatě se nosili ženský, nosili místo kabelek a byla to děsná móda, zejména za dob před revolucí, když tam mohly být nápisy v cizím jazyce. Když někdo chtěl igelitku, tak musel mít někoho známého nebo nějakého příbuzného, který vycestoval a pak teda přivezl něco v té igelitce. A nebo přivezl ještě navíc jiné igelitky s obrázky a podobně. Když jste ulovil rybu, v čem jste si ji odnesl domů? No, rybáři mají takový sak, jmenuje se to vezírek. Je to vlastně něco takového jako síťovka. Když jsem neměl vezírek, třeba jsem ho zapomněl, tak síťovka byla vždycky po ruce, protože tenkrát ji měl skoro každý v kapse. Takže síťovka na to byla úplně úžasná. Dobře zní odtéká voda. Odtéká voda, ano. Ale ty ploutvičky se tam někdy zamotají? Zamotají, ale to se zamotají do vezírku, to už se nedá nic dělat. Mm-hmm. Musíte chytat tak velkou rybu, aby měla velký ploutvičky a nezamotávali se. Myslíte si, že ta síťovka, že to fakt byl fenomén? No hlavně to bylo naprosto něco skvělého, že to byla taška, která se dala zmuklat do kapsy, vážila několik gramů a unesla neuvěřitelné množství nákupu potravin a bylo to opravdu naprosto ideální. Já jsem rád, že teď vlastně
to někdo snad vytáh a že se to zase obnoví, protože igelitové tašky jsou sice velice dobrý, ale i když se podíváte potom kolem sebe, tak to je něco strašlivého. Já hodně jezdím do ciziny a třeba tropická Asie, tropická Afrika, tak to je zamořená igelitovýma taškama, pytlíkama a takovýmhle sajrajtem a to se válí prostě naprosto všude, protože oni byli zvyklí, že jejich odpad se vždycky rozložil. A teď už se nerozkládá, protože igelitový pytlík vydrží několik desítek let. Takže doporučuji. Byla jsem tam, viděla jsem. Všude, ano. A takže víte, že to je jedno velký smetiště. To je to velký problém. Psaníčka nebo velké kabelky, klopnové nebo nazy, krešlak nebo plastex. Ženy si za socialismu mohly vybrat, jakou kabelku si koupí, pokud ji ovšem sehnali. Muži to měli mnohem jednodušší. Do práce nosili aktovky anebo kufříky. Na nejvýš si do společnosti vzali takovou malou taštičku na doklady, které se říkalo buzertaška. Tušíte proč? Využívali ty střední tašky a větší tašky, protože v tehdejší době ten člověk si nekupoval jako více výrobků a měl to na každou příležitost, takže ty lidé se snažili mít univerzální výrobek, aby sloužil jako jak na nákup, tak potom i do té práce, ale do společnosti již jako si koupil výrobek, který odpovídal tomu danému společenskému zaměření, to znamená do divadla, na společenské akce, už to byly malé kabelky. Už v roce 49 vznikla tady instituce, která se jmenovala Textilní tvorba, která v roce 58 byla přejmenována na UBO. A tyto instituce se zabývaly tím, aby byly vyráběny velice kvalitní prototypy pro průmysl, tedy i obuv a kabelky, tedy kožená galanterie. Takže naši vlastně výrobci měli vzory, to, co se děje ve světě, ovšem to, jestli to potom mohli vyrábět a v jaké množství, to byla jaksi jiná otázka. Po druhé světové válce nastupují syntetická vlákna, jak v textilu, tak potom i tedy v dalších materiálech. Toto je toho příklad. Tento materiál se jmenuje plastex. Byly z něho vyráběny kabely i tašky všech velikostí, barev. V polovině 60. let se hlavní modní linie reprezentovaly tašky větších rozměrů, které měly obdélníkový nebo lichobížníkový tvar a byly pracovány do takzvaných rámů, to znamená do této části. Tahle ta kabelka vznikla jako prototyp a je zajímavá tím, že je také vevnitř dokonale vypracována, takže není jenom krásný materiál, který je na vnější straně, ale také velice jemná propracovaná kůže na vnitřní straně. Přišla druhá polovina 60. let, kdy se v módě mnoho změnilo, kdy se vedle těch klasických materiálů začaly objevovat další materiály syntetické a takový nejznámější materiál z této doby se nazývá krešlak. Na samém konci 60. let se začaly nosit také kabelky, kterým se říkalo mini. Všechno bylo mini, mini sukně, všechno, takže byla i mini kabelka. Ke každé dívce patří neoddělitelně mini kabelka, nebo jak se říká, diskokabelka. S jejich výrobou u nás začal třebechovický závod Gala. Materiálově nenáročná galanterie využívá především zbytky usní z výroby klasických kabelek. I to je reakce na nutnost úspor. Tím víc, když jde o takový materiál, jako je kůže.
Letos v Třebechovické gale vyrobí téměř 450 tisíc kusů dámských kabelek. V současné době plní především požadavky vánočního trhu. Ovšem i tady žijí 2 roky dopředu, protože ve vzorkovně už se připravuje kolekce výrobků na rok 1983, určená pro Sovětský svaz. Psaníčko se nosilo již před válce, patřilo to ke klasickému dámskému oblečení. Toto je opět dokonale vypracované z národního podniku Galex a je tady taková česká specialita, že na vnější straně je kůže pokrytá paličkovanou krajkou se zlatým lurexovým vláknem. V prototypech opravdu existovaly věci, které byly současné tomu západnímu trendu, ale co se týkalo toho, co bylo v obchodu, tak spíš byly dobře zastoupené vždycky ty klasické vzory. Toho moc nebylo. Takže když někdo chtěl mít něco hezkýho nebo se chtěl trochu odlišovat, což si myslím, že v těch 80. letech české ženy opravdu se chtěly odlišovat na rozdíl od současnosti, kdy všichni nebo všechny spadávají do takového konzumu, že jsou k nerozeznání, tak tehdy ta situace byla opačná. A tím, že na trhu nebylo nic, nebo ty věci byly stejné, tak byla veliká touha se odlišovat. A proto docela tyhle ty domácí švadlenky a já nevím, šperkaři a měli dobrý období, protože ty věci byly žádaný. A v podstatě cokoliv jsme vyrobili, tak všechno šlo do světa, nic vám nezůstalo doma. Když jsem chtěla opravdu módní kabelku, tak bylo dobré si pro ní dojezd do Budapešti. Protože tam vlastně ty soukromé živnosti úplně nezmizely a člověk tam daleko rychleji a snadněji našel kabelku, která byla opravdu módní. Náš trh žádal malou tašku, kterou muži mohli používat jako na svoje doklady a potřeby, které nosili do práce, to znamená, měla krátké i dlouhé držadlo, měla minimálně 2 kapsy a uvnitř takzvanou separaci dvojitou, do které si ten pán nebo muž dával jednak svačinu a na druhou část používal na doklady a potřeby, které sebou nosil. Nosil jste taky takovou tašku? 89, no myslím si, že tuhle už jsem nosil, určitě. Kožený do ruky, taška. No. A v čem je třeba výhodná takováhle taška? Je praktická? Praktická je pro mě, že tam mám úplně všechno. Karty, občanku, řidičák, takže když si vezmu tuhle dokladku, tak vím, že nic jiného nebudu potřebovat. Pánové začali nosit kabelku do ruky, myslíte takzvanou buzer tašku. To dlouhý držátko svádělo k tomu, aby se ti muži s tím takhle točili, jako dělávali, že jo, lehké ženy se svýma kabeličkama. A myslím, že z toho vzniklo tohleto pojmenování. Jsou taky známý ty historky, jak jim to do Vltavy spadlo z mostu a podobně. A školáci na prvním stupni nosili učebnice v aktovkách na záda. Na druhém stupni je potom vyměnili za tašku, která dětským zádům zrovna moc neprospívala. Pamatujete na modrou botasku přes rameno? Původní tašky byly vlastně kožené a ty měly jednu komoru vlastně na sešity a knížky a potom tam byly 2 kapsy na pouzdro a na svačinu. To opravdu těm žákům jako nestačilo, tak jak se na ně kladly nároky ve škole, tak prostě byl nárok i na ty výrobce, aby jako zabezpečovali bezpečnost těch
žáků, kteří ty tašky nosili, proto se tam začaly používat odrazky, začaly se používat jiné materiály. Na tašce se museli vytvářet pouzdra na pití, na jednotlivé segmenty, které ten žák jako v té škole potřeboval. Děti, můžu vás na chvilinku zastavit a potěžkat si vaše aktovky? To snad není možné, to je tíha. My jsme si totiž připravili takový pokus na základě vašich dopisů a telefonátů. Samozřejmě máme také připravenou váhu a děti teď poprosíme, dávejte své aktovky na váhu. Ano, zhruba 4 kilogramy. Neuvěřitelné, 8 kilogramů a tady asi 6. Ti větší, kteří se blížili tomu teenagerovskému věku, ty pochopitelně už chtěli něco modnějšího a tam se velice prosadily takzvané botasky, které začala vyrábět, myslím, Skuteč a potom je, myslím, vyráběly i různá družstva. Československá varianta byla tmavě modrá, měla pevné držadlo do ruky i dlouhé držadlo přes rameno a nosili opravdu všichni. Tašky botas nosili spíš kluci, protože byly dost velký. Sice z dnešního pohledu třeba si myslím, že byly docela praktický, protože byly lehký. Měly několik kapes i takový přehrádky v sobě, takže se do nich ty věci daly dobře rozložit. Ale myslím si, že holky je moc nenosily, protože byly takový pánský. Chlapi, co tady vemlete teď v noci? My nevemleme, tati. Já si jen tak raduju. On za mě právě daroval adidasku. Ale koukej do postele, no vidíš to, ty klacku, ty si hraj s poštářkama, jen počkej. Za týden bude spát na kavalci. Čím jste chodila do školy? No, tak to byly klasické aktovky, takový nějaké ruksáčky nebo takový barevné věci, jak jsou, teď to nebylo, ne? Nebo nějaký figurky nebo odrazový sklíčka, no to vůbec. A dědilo se to, že? Bráška dědil po mně a tak to bylo. Do školy se nosilo ledacos. Já jsem v té době vlastně už chodila na gymnázium, tak to jsme nosili takový pytlíky nebo žebradla. Já jsem měla po babičce takovej pingl ze zbytků kůží. Ale nic tak, jako, že by všichni museli mít jeden typ nějaký tašky, to nebylo. Tam si myslím, že to bylo složitější, protože nebylo z čeho vybírat. Takže to každý řešil asi podle toho, k čemu se zrovna propracoval, jestli mu někdo něco přivezl zvenku, nebo jestli se mu podařilo najít nějaký výrobek, nebo si něco ušít sám, protože hodně lidí se šilo, hodně dívek, i kluci šili hodně. Takže když se, myslím si, že dost si i šili sami s plátnem, že plátna celkem se dali koupit v Řempu. Manchestry se hodně šily maminky dětem, takový manchestrový tašky s jedním dlouhým držadlem přes rameno nebo křížem. Ale u holek se nepamatuju, že by bylo něco takového univerzálního, co by museli nutně mít všechny. Jak vypadala vaše taška do školy? Měli jste doma síťovku? A nosili jste radši tašky umělé anebo kožené? Napište nám na www.retromanie.cz. Hezký týden a na viděnou.